No, takže, co teď? Teď jsem úplně nahatý, takže za prvý si vyrobím nějaký to brnění. Ano, že bych si to tady uklidil. Vyrobím si nejdřív to brnění. Takže čepice. Tričko. Takhle. Kalhoty. A co mi ještě chybí? Boty. Nemám je tady náhodou někde. Bych je nedělal zbytečně. Nic. Mám je. Já to věděl. Aha. Tak, to byla jedna věc. To si ještě nechám. Nějaký to dřevo. Nemám tady nějaký jiný, který bych vyplejtval. To jsem asi všechno vyházel nebo už použil, což je dobře. Tady to se za chvíli dopeče, takže potřebuji nějaký tyče. Krumpáč, lopata, sekera. To nepůjde. Krumpáč. Sekera. Lopata. Meč, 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 meč. Budu si vyrábět meč, nebo si vezmu nějaký tenhle. Asi si vyrobím. Ještě na ně nebudu tak zlej. Tohle si nechám sebou. No, potom bych potřeboval nějaký louče. Ty tady mám, ty se hodí vždycky. Kýbl s vodou, co taky vždycky hodí. No, já budu muset zabít draka, to ale asi. Jo, na to bych potřeboval. Tohle brnění, nevím, jestli bych to v něm přežil. Za prvý luk, enchantovaný, za druhý postavit, teda tyhle, postavit nejdřív tady ten stojánek, ale už se to vypálilo. Takže já tam šoupnu další věc, což je, tak tohle ať nepřekáží. A uhlí tady není, takže tady tam šoupnu všechno. Tak. Chtěl jsem tady tu vařírnu postavit. Hlavně už ji nesmím rozbíjet. Mám dojem, že jsem ji předtím rozbila, když jsem ji rozkopal. Takže kam postavím vařírnu? Tady mám bordel. Vařírnu, kam bych ji sakra dal? No, asi sem. No, tady by mohla být další bedna. Další bedínka, nebo kam to dám, nebo sem. Tady se musím rozhánět s kladivem, to ne, nebo jo, já nevím, taková složitá věc. Sem to šoupnu takhle blbě doprostřed. No, takhle blbě na kraj. No, tak já nevím, tady to bude překážet, já to šoupnu sem doprostřed, tak. Ale to musím nejdřív vyrobit. Takže jsem se díval, že je to takhle. Jo. Varný stojan. Takže šupnu sem. Tak. Se musím naučit vařit. Tohle schovám. Světský lektvar. 3. Vemu je. Dám je tam. Takže to mám tohle. Když do toho přidám. Když do toho něco přidám, tak se má něco stát. A já do toho chci přidat ten meloun se zlatem. A to by měl udělat léčící tu flašku. Meloun, to bude horší.
To musím začít pestovat, takže asi na to, kolik jich je? 4. To asi ještě počkám. Doufám, že to půjde, že sem dám jenom prostě melon se zlatém a on to tady něco vyrobí. Tak dělej, ještě 2. Mohl bych tady uklidit ten bordel konečně. Aspoň nějak tak zhruba. Šutry. Tak. Uklidil jsem šutry. Co dál? Písek a druhý takový ty věci. Už to chcíplo. Dej to sem. Já to takhle vrátím a ještě polovinu. Nemůžu to někam doplnit? Ne. Tak teď si vemu zlato a dám vypalovat zlato. Tak. No co tady mám vlny? Jsou mi na nic. Tady mám samý věci, které jsou mi skoro na nic. Jo, jídlo si vemu. Chleby. To nevím, jestli má význam dělat chleby, protože ty hrozně rychle ubejvají. Já si radši kladu ještě tohle zásoby. No, co tady to? Tady dám další kostky. Nástroje. Uhlí. To tak se nedá dávat dohromady. Aspoň to železo a zlato bych mohl dávat tam vedle. No. Ježišmarja, to je bordel. Takže železo budu dávat sem. Zlato taky, toho moc nemám. Já jsem ho nebral, no. Tak, tady ty vlákna si dám doleva, kýbl mám vlevo, v levý bedně. Blok železa. Pískovce. Tady ty hnusné věci. Šutry, no to bude se muset nějak... A písek. A hlína, písek duší, tohle to. Tak jo. Tenhle budu se nějak ještě předělat, kolik mám těch šutrů. Vejde se mi to. Tak já to ještě takhle přehodím. Nechte mě, tak. Kostlivec něco vyvádí. Ona si hoří, už je světlo. Už je světlo, až. No jo, padá to tak. Tak teďka tam naházím tyhle šutry. Dobře. Tak, tohle si dám do druhý bedny. Asi taky. Tady ty sypký věci taky. Proč tady mám ty desky pořád, když se stejně asi nikdy nepoužiju. Asi je zahodím. Zbytečně mi tady zabírají místo. No. Sypká věc. Tak. Tady pod dolů bych mohl dát dřevo. Tady nějakou tu hlínu. Jinou hlínu, asi ty písky nějaký, to vůbec nechci skladovat, ale... No. Furt je tady takový bordel. Tak, co se děje tady? Sedla si tady nějak srovnám. Proč jsou tady 4 masa? To by mě teda zajímalo. Tady je 64. Teď bych mohl dávat jídlo sem. Jestli vemu tohle. Jídlo, sedlo. Už mě to nebaví. Asi to dodělám někdy jindy. Šňůry.
dřevo budu dát vedle, tohle to naprd. Papír 9, jo, tam třeba nějaký bude. No. Samozřejmě není. Tak, tyčky si vemu všechny a jídlo. Dřevo, špalky. Kosti. Prkna. Si beru s sebou uhlí. Uhlí si sebou neberu, nepotřebuju. Snad. Tak, jídlo. Jídlo. No, vajíčka jsou taky jídlo, no. Kůže je podobný jídlu. No. Tady je další sypká věc. Bych to mohl ještě takhle posunout. Tady mám zase nástroje. Ještě tyhle nástroje takhle přehodím. Tohle to hodím sem. To hodím třeba sem. Tohle jsou rostliny, si přenesu úplně jinam. Tak. Co dál? To si přenesu, tohle si nechám, tohle zahodím. No. Dobře, tak to ještě nezahodím, když ještě tady mám místo, no až bude ještě hůř. Tohle sloučím a tady to hodím tady k tomu nástrojovi. Tak. Tohle je celkem vzácný, to bych mohl hodit do vzácných. Tak. Co tady to dřevo, to se mi tady vůbec nelíbí a zatím ho nechám tady. Tak. Tady do těch vzácných hodím. Kde to je tady. Tohle. No. A teďka ty rostliny. Jsou tamhle. Takže bambusy, kaktusy. Tohle můžu dát takhle. No. No a teďka. Si na to vemu krumpáč, teda ten sekeru. Jeden meloun. Naschvál jeden meloun a tady to jsou dýně, no to je blbý. Já jsem to rozdupal. Nebo ne? Asi jo. Dýně si taky vemu. Sakra. Že bych tohleto změnil, no. A? Jo, oni do toho místa vlastně rostou. Jo, oni jsou furt zasazený. Takže já to nemusím sázet znova. Aha. Ale já chci víc melounů. Semínka tady mám melounový. Normální. Co je tohle? Dýňový, samozřejmě jenom dýňový. Tak to musím vykuchat. Jedny z toho jsou, jo. No to je podvod. Kam to zasadím, sakra. Co tady ty... Bude mi to k něčemu. No. Když tak mám hodně bone mealů. No nic. Takže teďka chci zkusit tohle. Když vemu meloun, obalím ho tímhle, mi vznikne blízkavý meloun. Správně. Mrkve nechci. Tak. Teď hodím blízkavý meloun do toho vaření tady. A co se stane? Samozřejmě nic. Nic se nestane. Nic! Proč by to mělo jít? Jak se s tím sakra zachází? Dýně. Dobře, dobře, chtěli jste to.
co s tím? No prčic. Jak jsem vyrobil tohle? Možná jsem to vyrobil blbě. Jsem to neměl, třeba jsem to neměl vyrábět. Světský lektvar. Jazyk. Angličtina. Co to vlastně mám? Mundane. Aha. To asi není to, co chci. Tak. Já to vychlastám. Ne? Říkám, že to vychlastám. Do toho naberu vodu. Šoupnu to tam. A co když do toho dám teď meloun? O, něco to dělá, něco to dělá. Ale to nebude to, co chci. Uvidím, uvidím. Léčící lektvar chci. Ale to nemůžu dělat s normální vodou. To potřebuji nejdřív tamtu. Speciální. Uvidím. Tak. Tu mám zase to somí z toho. Parchanti. Žádné účinky. Co s tím sakra? Že bych tam musel dát nejdřív fermentovaný oko. Tak fajn. Co je? Vyrobím oko. Akorát je jenom takový menší zádrhel, že nevím jak. Myslím, že cukr je k tomu potřeba. Cukr, oko. Ještě něco. To musím zjistit.